si dáme lehký box, vidíme, jak to komu půjde. No a když budeš zbytečně moc vyhrávat, tak půjdeme na zem. OK. Co teď půjdete na ostro? Jak chceš, jako by. Jsme nejedli, jsi na ostro? Nevím, no. Prostřelit koleno a pak udusit, no. A pepřák do křichtu. A pepřák do křichtu, samozřejmě. Kdybych tu spodní nohu mu dal víc pod to rameno, tak se to tam hezky zlomí, no. Ale to je, kdo to nezažil, neví. A trenér mi říká, hele, uplníme na to, to nemá smysl, protože jako chvala, no. Ale říkám, ne, já prostě chci, chrápat můžu až doma. Tak co, těšíš se na zápas? Ale těším se, jak si za boxu s policajtem až ho zbiju. To vystřihni hlavně. Ještě by lidi mysleli, že to musím vážně. Jdeme na to. Buď těžký bomby? To ještě nevím. Zdravím vás, přátelé. Dneska jsme v Eagle Fitness. Jsme tady s Maniak Kopem. Ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání na tvůj trénink. Podle tebe. Můj. Dneska pojedeme nějakou lehkou rozcvičku, pak dáme sparingy a uvidíme, co z toho vzejde. Na konci bude rozhovor. Koho byste chtěli vidět dalšího, nám napište do komentáře a nezapomeň dát odběr a zvoneček a stejně tak tady u kolegy. Jdeme na to. Si dáme lehký box, vidíme, jak to komu půjde. No a když budeš zbytečně moc vyhrávat, tak půjdeme na zem. OK. Aby se to srovnal. Aby se to srovnal, doufám, že se to srovná. Uvidíme. A mě, jak já jsem říkal, jelikož jsem bohužel prohrál, ale zase na druhou stránku prohrál jsem na body, jako já to nevidím nějak jako úplně tragicky. Byl dobrý zápas, nebo boost. Tak já jsem typ člověka, že prostě nejsem jako třeba rentist, který prostě prohraje a vyzývá půlku republiky. Jo. Já prostě jsem prohrál, když musím čekat na to, až mi někoho nabídnou, nebo mě někdo vyzve. Rozumný, že jo. To měl teda smůl jak svině. Jo, jako sorry, ale nechci taky od člověka, který před tebou utíká. Jako, jo. To je, ale jako zase... Ano, zase Patrik se otočil teda jak Beyblade, tyhle. No, to zase dobře. Ale jo, jako to, já jsem říkal, jako byly tam pořádný rány, jako to... To pozor, to i modrendy se jako ne, že to jako nímám, to rozhodně ne, jako pěkně pomakal, dala tam fakt krásný rány, jo, já protože já jsem tam byl, jak jsem na to koukal, byl jsem asi v druhý řadě, tak jsem, ale je to takový jako paradox to, utíkáš, otočíš se, trefíš a pak pak. To tě na sere, ty vole. A mě jak jsem tady u pasu žáky celou dobu, to na tom jsem to se mi stává taky, že já prostě boxuju a postupem času už se jdu takhle. To plácáš. Pak mě pak ještě jdu asi, jo. Dík za tip. Jo, já jsem se co, teď pojete na ostro? Jak chceš, jako by. Jsme nejedli, jsi na ostro? Nešetřil, sejmi ho. To bych říká pomohu, teď to viděl. Spíš jsem to cítil. To já taky jsem to cítil. Pěkně, pěkně, akorát, že je problém o hlavu vyšší,
ruce jak pavouk, nevím no, prostřelit koleno a pak udusit no. A pepřák do křichtu. A pepřák do křichtu, samozřejmě. Ne, dobrý, jako pěkně jsme si dali teďka. Takže půjdeme na zem, no. Jo, můžeme. Menší se vydechám, až to zapomněl po té minutce a půl, nebo minutě a čtvrt. Myslím, že bychom mohli jet jen tak jako prostě na pocit. Ne, jen tak jasně, určitě. Jako jen tak na pocit. Žádný píčoviny. Do odplácání, že si myslím, že bude jakoby rychlý vždycky. Určitě. Maximálně třeba uškrtit. Aha, nebo páky různý. Nebo páku, no, no, no. Jako zrozumeme moc rychle, abychom si neutrhli kolena. To se docela lák, když jsme byli s Filipem. Já už jsem viděl, že jsi měl ty velké rukavice u mě jako MMA. A už jsem viděl, jak tam přeskakuje, že jo. A už tu ruku měl takhle, jsem to odplácal dřív, než jsem ještě cítil, že víc. Jo, protože jsem se bál, že mě zlomí. To je právě to, co jsem měl při tom zápase, no, jak jsem tam Elmovi držel vlastně a i on sám mi řekl, kdybych tu spodní nohu mu dal víc pod to rameno, tak se to tam hezky zlomí, no, ale to je, kdo to nezažil, neví, máš natřenou vlastně tvář, že jo, tou vazelínou, plus se potíš, tak to klouže prostě to tělo. To vlastně nejde, jako když nemáš extra uchop, tak, no. Tak mi to vyklouzá, no. A to mám docela taky velký ruce. A ty máš tyhle plácačky na ruky, no. Tak jo, napijem se a dáme to. Já jsem připravil na ten clash, když jsem přišel ráno na trénink ponoční a fakt už jsem byl jako takový, jako, že jsem usínal. A trénér mi říká, hele, prdíme na to, to nemá smysl, protože jsi jako školák. Já říkám, ne, já prostě chci, chrápat můžu až doma. A pak jsem začal počítat a já jsem nespal 26 hodin. Jsem nespal prostě a je to na úkor prostě toho, že od té únavy prostě ten trénink není z toho rozsíku. Pozornost je úplně na hlavu. No jasně, protože pak stojí, že prostě jenom dostává, že jo. Jak ke konci tréninku už jsem stál, říkám, hej, mě zbyt, mě už to fakt jedno, už jsem úplně off. Začal jsem chodit jako do sauny, abych relaxoval. Jako, myslím si, že jsem jako do té přípravy dal hodně, jo, že prostě jsem neseděl doma, nepapal jsem prostě nekoupil na televizi a prostě makal jsem, no, ale o to víc jsem nabitější a prostě budu makat víc a víc a víc. Co ten adrenalin? Já jsem jako nikdy zápas neměl, nebo jako prostě vždycky jsem si tak chodil tam pinknout jako no. Prostě občas. Kluci, ale co zápasy, tak mi říkali, když měli první zápasy a několik jednotek prvních zápasů, že měli nafízováno, víš, teď prostě 3-4 roky už to dělali, prostě a fakt se připravili na dobrý zápas. Vydrželi prostě 5x 5 minut nebo 12 minut, sparingu po 3 minutách, ne úplně na 100%, ale vydrželi a pak přišli do zápasu a po prvním kole prý úplně v hajzlu, jak je to, ten adrenalin. Jako je to pravda, jo, protože tady jsem třeba začal chodit do toho sparingu a hned si mě vzali prostě na sparingy a jeli jsme 6 kol po 3 minutách. Tak jsem to tak nějak udejchal, jo, sice mě všichni zbyli, protože jsem tam byl první den, OK, to je jasný. Ale odechal jsem to a pak najednou jsem zjistil, že když jdeš zápasový třikrát tři minuty prostě v oktagonu, prostě v tom ringu, lidi prostě a tak dále, tak ti to i vezme fízu a hlavně ty chceš vyhrát, on chce vyhrát prostě, jo. Nejsme na tréninku, kde se očukáváme, no, takže to je obrovský rozdíl, jo. Takže lidi, kteří prostě kecají, ježiš, tobě došla fíza v prvním kole, tak si to běž zkusit, fakt je to. Ale víš co, já jsem se spíš profi fighterů ptal na to, ohledně adrenalinu, když jdeš tam. Protože vyjdeš do té haly a tam je 10 000 lidí. A nesmrznou tě třeba nohy nebo něco, protože... A já jsem říkal, jaký to bude, víš co, pro tebe přijdu do té šatny, tak jdem. A víš, a jestli, a teďka všichni mi říkali, hele, jdeš, vidíš tu masu lidí a prostě ti jede srdce, prostě adrenalin, rozumíš, prostě nervozita a tak. Ale jdeš dovnitř, spadne první rána, všechno opadne a jedeš. A já to měl přímo obráceně. Aha. Já jsem normálně vešel na to pódium a já ty lidi vůbec nevnímal. Já jsem přišel, katmenka, že tohle stalo, vešel jsem dovnitř. A normálně to přišlo na mě. A já, já jsem tady. Teď vidím Elma, a já, sakra. A teď ten říká, ready, a já si v duchu říkám, když už jsem tady, co mám dělat, jo. A fajn, a padla první rána, a pak jako najednou, i když jsem trošku vnímal potom ty lidi, jak tam zvolil, najednou to stichlo. A jeli jsme, a pak jako třeba můj trenér mi říká, poslouchej mi, co ti říkám. Poslouchej mě, říká, myslíš si, že já tě uslyším, to je 10 000 lidí, že uslyším zrovna tebe. Já ho tak krásně slyšel, jak kdyby seděl normálně vedle mě, jenom na rameni. Všichni řekli opak, že najednou bude černý tunel. Takhle, já ho slyšel, ale udělal jsem to až na popátky. Protože on mi tam furt říkal, jo, abych jako jel takovou tu techniku, kdy prostě, že jdeš na to a pak vyskočíš a v poslední chvíli mu dám všechno věcí, jako jo. A on mi tam vím, že to tam říkal pětkrát, takže já jsem to zvažil. Se mi to nemyslo, ale jedno, ale... A potom třeba jsem slyšel to, že vlastně jak jsme byli s Elmem proti sobě, jak já jsem ho škrtil a trenér mi říká, neškrtíš ho, on odpočívá. A já jsem slyšel, jak Elmo prostě někdo mají chroptí. A já říkám, já ho nepustím, protože mu to musí odklepat. Protože jsem fakt slyšel, jak úplně prostě lape v tom a ten mi říká, ne, on odpočívá, to není možný.
tak nás furt zabírá. A ti najdou ty ruce, pak ne. No a pak mu konec kola, že jo. Takže jako, no a ta fíza tady jasný, že jo, tak prostě sežere tě to, že jo. Prostě ty zápasový kola jsou prostě jiný než tréninkový, jako. Ať se to lidi zkusí. No, mě třeba lidi hejtovali za to, že nedokážu přiznat prostě, že jsem prohrál, ale já říkám pozor, jako mě je líto, protože mě rozhodčí, tak to nějak jako viděl, ale prostě mý trenéři říkali, je to tvoje, jenom to udrž, jo. Potom mě lidi prostě říkali, hej, to bylo krásný, to bylo tvoje, jo, ale potom prostě zvedli jeho ruku, takže to bylo líto, ale nebyl jsem na straně, ale přiznal jsem OK, rozhodčí nějak rozhodl, vyhrál on prostě a i předtím, než to vlastně všechno bylo, jsem vždycky říkal, štěstí přijde připravený, prostě vyhraje jeden z nás dvou, uvidíme, jo. Nikdy jsem nešel s kecem a já ho tam rozbiju, jo, zůstane tam ležet, nikdy jsem ho nešel. Tak uvidíme, co s tebou, no. Co bude dál? Co bude, no teď budeš ty. Kdo bude po mně? Ne, takhle, v Kleši samozřejmě, já jsem se bavil s promotérama, ty mě tam chtějí, což jako mě velice těší, nicméně domlouvali jsme se předběžně na nějaké clash číslo, a to bude dvouciferné, takže osmička a devítka to nebude, osmička, teďka tam budu jako divák, devítka jsem v zahraničí, takže potom asi v některém jako určitě 100% lidí uvidí. Super, Renato. Letíš z Amsterdamu, tak je to těch průměrů těch 11 hodin. Jo, takže do Amsterdamu nějaký 2,5, 3? Ne, hodina a půl. Okay. Pak máš 2 hodiny přestup a pak 11 hodin do Los Angeles. No. A lítáš normálně, já mám třeba problém, mě bolí záda v letadle po delší době. Mě to úplně jedno. Ne. Já první nic, jako co je pro mě nejvíc, je sedět u okna. Jo? Koukat nebo já nespím, ne, já totiž nespím. Takže já prostě buď sleduju filmy nebo koukám z okna. Že to je fakt jako krásný pohled, když prostě letíš potom nad těma horama, tak je to prostě nádhera. V noci nad městama je to taky hustý. No, nebo je to hezky hodně, no. A právě, že když z Los Angeles já vylítávám, když se vracím v noci, tak vidíš to Los Angeles krásně osvětlený, to je pecka. To ti závidím, to bych někdy. I ta Praha vypadá moc pěkně, jo, občas, když se vracím. To jo. Ale Los Angeles je Los Angeles, to bych chtěl někdy vidět z výšky. To je no. Takže jestli máte někdo levnější letenky, napište mi do DMs. Tak jde na to. Jo. Thank you.
Bylo to bez úderu. Bylo to jenom o tom se... To nevěděl, jak prověděl těmhle rukou. Mě drbal to na zádech. Zaluchenu, jo. Ne, tak bylo to bez úderu, že jo. Bylo to... Prostě ty jsi se snažil za každou cenu se dostat z toho. A já jsem se snažil... A nedostal. Tě... A nedostal. Ano jo, ale protože víš co. Já jsem těžší. Zamkl jsem tě. Vím zhruba tě zamknout tím, že ty kolena roztáhneš. Tak jako... Ale já měl na tréninku kluka, tomu bylo 14 nebo 15 let a jeli jsme zem a samozřejmě, když jsem si já takhle na něj lehl, zmáčkl jsem ho, tak to bylo prostě jak svěrák, že jo. A teď to bylo obráceně a my jsme jeli techniku a najednou on se na mě dvakrát, třikrát otočil a najednou jsem měl za zádama a škrtil mě. A jsem to udělal, jsi normálně, no já to dělám od 9 let. A říkám, kolik vážíš 60 kilo, říkám, mám 94 a ty se stejně na mě jak včelka se stejně proletěl a začal mi škrtit, jsem vůbec nevěděl. No, vůbec jsem nevěděl jak, jako, takže, ale víš co, tady došlo o tom, že jsme teďka už dokazovali sílu, že jo, že jsme se snažili silově nějak přetlačit, ale... Jo, ale chtěl bych někdy někoho vzít takhle jako vyložený, kdo dělá ten jitsu, no. Jako trenéra a co by schválně, to já jsem viděl třeba taky videa, že jo, a neumím to jako, já jsem to neskoušel. To jsem viděl taky nějaký, já jsem tam zkoušel, ale nějak mi to nevyšlo, protože jsem tam zrovna měl tu tvůj hlavu vlastně. Jo, jako je pravda, že jsem jako na nějakých sociálních sítích jsem viděl nějaký ty techniky, co tam ty lidi dělají, že tam zvedne. Jako jednoduchý, že on si tam fakt jako to, jenom si tam hodí nohu. Ano. Ne, tak je to o tom, že taky, že jo, to vypadá jednoduše na tom videu. A ono taky musí být přesně tam to, aby to fungovalo. No super, jo, pěkně to bylo, pěkně to bylo. Super, jdem na rozhovor. Jasně. Co si myslíš o tom, jak Tadeáš Veselý nenastoupil do zápasu? Soudím, že to nebylo, si myslím, že až tak závažné, ale nevěřím tomu, nemyslím si, že to bylo až tak dramatické, aby tam byla nějaká zástava. Splnil se mi sen zaboxovat si s policajtem a nejít za to. Jde vidět zase ta nevýhoda, já malinkatej, ty velký o hlavu vyšší, dlouhý ruce. Jde vidět, že i prostě, když jsi takhle šlachovitý, že prostě fakt máš tu sílu, tu páru, že jsem měl i problémy na té zemi. Myslíš, že jsi něco podcenil v té přípravě a co tam chybělo k vítězství? Spousta trenérů mi řeklo, vytklo, že mi padají ruce, což je pravda, protože asi jsem zjistil, že budu lepší na zemi, než postoji. Hodně lidí i chtělo Mike Bana, on uznal, že do toho prostě nechce jít. Já to taky respektuju, prostě žádný, že se podělám, nechci do toho jít. A já nechci být zase otloukánek pro lidi, kteří prostě si chtějí dělat na mě jméno. Já si myslím, že takovýhle lidi jsou silní jenom, když jsou na internetu, drží telefon v ruce, protože ty jim nic jako uniforma nemůžeš, protože kdyby jsi jim chtěl dát, nedej bože, pěstí prostě za to, tak půjdeš samozřejmě do civilu a to ti za to nestojí. Já říkám, proč to neděláte hlupák, je to zbytečný, teď se tady budeme dokazovat, kdo je lepší, tak to pokutu dostal. Mně osobně nepřišlo, že by ani jeden z vás byl nějak extrémně hejtovaný ze strany diváků. Závidím těm, kteří mezi sebou tam měli to zlo, protože se strašně těšili do toho, do té klece, až se rozbijou tu držku. Všichni vlastně kromě policistů jsou vnímaní jenom pozitivně. Ano. Ta uniforma, ať je to městská nebo státní policie, ti zasahuje do nějakého tvýho života.